Dobrý den, vážení diváci. Skončila soutěž o vesnici roku 2013 Olomouckého kraje. Její vítěze vám teď představíme. Letos se do soutěže zapojilo 19 obcí z Olomoucka, Prostějovska, Přerovska a Šumperska. Jako nejlepší z nich, která obdrží zlatou stuhu, vyhodnotila odborná porota Hradčany na Přerovsku. Ty Hradčany opravdu nás oslovili tou srdečností, tou pospolitostí lidí, jo, prostě tím nadšením, tím zapojením, jo, těch lidí prostě do toho celkové té prezentace. Jsme předvedli vlastně to, co se děje u nás v obci během roku. Máme asi 70 až 75 akcí za rok. Jsme malá obec o 277 obyvatelích, takže některý z občanů je třeba i ve třech spolcích. Druhé místo patří Rapotínu na Šumpersku. Ze stejné části kraje je i letošní třetí nejlepší obec Hrabová, která uspěla hned při své premiérové soutěžní účasti. Možná i proto, že pro členy komise připravila k prohlídce vesnice koloběžky. Já to nemohu popsat, je to super a myslím si, že až se to dozví všichni z naší obce a hlavně ti aktéři, vlastně, kteří se zúčastnili toho představování, když tady u nás byla komise, tak budou nadšení. Modrou stuhu za společenský život získala obec Hněvotín, oranžovou za spolupráci se zemědělci Babice, obě na Olomoucku, bílou za činnost mládeže pak Bohdíkov na Šumpersku. Já jsem Tomáš Miller, starosta obce Nová Hradečná, a v letošní soutěži vesnice roku 2013 se nám podařilo získat zelenou stuhu, čili za zeleň. Zejména za výsadbu více než 30 ovocných stromů v rámci projektu Ochutnejte Hradečnou. Zaměřili jsme to skutečně na té ovocné stromy, aby lidé si mohli, pokud půjdou po Hradečnou, utrhnout kadlátku, rušku, jabloň. A takový bych řekl možná trošičku i návrat k tradicím, kde na ty vesnice skutečně patří ty ovocné stromy a nepatří tam smrky, tuje a tyto záležitosti. Na svoje představení měla každá obec jen hodinu a půl. O překvapení přitom nebyla nouze. Třeba ve vítězných Hradčanech se komise málem dostala do místní vazební věznice. Měli takový program nachystaný, že vlastně jsme přijeli do obce a celé zastupitelstvo bylo ve vazební věznici a přišlo se nám ukázat jenom na hodinu a půl a my jsme je potom zase museli za hodinu a půl vrátit zpátky. Vesnice, které v soutěži uspěly, podpoří Olomoucký kraj částkou 500 tisíc korun. Přínos je hlavní v tom, že ty obce zůstávají, že v nich žije nebo tepe život a snad i mladí díky těmto aktivitám tam zůstávají a to je dobře. Slavnostní vyhlášení soutěže o vesnici roku 2013 Olomouckého kraje se uskuteční 26. července v Hradčanech na Přerovsku. Tato obec také bude reprezentovat Olomoucký kraj v celostátním finále. A teď vás pozveme do sběratelského ráje, kde si přijdou na své všichni malí i velcí kluci na výstavu Dědeček automobil. Ve svém největším sále ji připravilo vlastivědné muzeum Olomouc, příspěvková organizace Olomouckého kraje. Největšími exponáty jsou francouzský vůz výrobce Berlieta z roku 1912, Mercedes-Benz z roku 1934 a novodobý veterán československé MBčko. K tomu stovky modelů vozítek všech možných druhů a značek. A nejenom automobily, například nahoře vidíme letadlo z první světové války, jsou to motorky, jsou to skútry, jsou to kočárky ve typu auta. Základem všeho jsou samozřejmě modely autíček, jednak drahé modely, či takové ty sběratelské kuriozity, hlavně značka Matchbox. Takzvané angličáky bývaly v 60. letech minulého století v někdejším Československu snem snad každého kluka. Nezničitelná autíčka do kapsy jsou tady k vidění v nejrůznějších typech, včetně policejních, vojenských, hasičských či historických. Dokonce jsou zde i modely různých kočárů, například kočár anglické královny. Ty kočáry jsou, myslím, něco mimořádného, protože ty se běžně nevidí. Ty vládní limuzíny, tak to si myslím, že je takový, aspoň pro naši generaci, velice zajímavá záležitost. Konec konců nad výstavou převzat záštitu hejtman pan inženýr Rozbořil. Mezi unikáty patří i tento starodávný bicykl s loukoťovými koly z 60. let 19. století. Je sbírek našeho muzea, což si myslím, že je velice atraktivní záležitost. Určitě je to atraktivnější než třeba kolo kostitře, který je takový hodně všeobecně známý, ale toto je výrazně starší. Výstava je v Olomouckém vlastivědném muzeu otevřená do 11. srpna. A to je všechno. Příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.